České republiky včera jednala až do večerních hodin a přijala po celodenním rokování soubor dalších opatření, která zasáhnou do života každého z nás. Je přirozené, že nutně muselo vzniknout celospolečenský dojem velké frustrace a zklamání, že Prymula opět něco utahuje, přikazuje, zakazuje, že vláda jedná zmatečně, nerozhodně, nepřesvědčivě. I já jsem jen člověk a umím se do těchto pocitů žít. A proto bych vám všem chtěl sdělit věci, které mě opravdu tíží. Možná ze všeho nejvíce. S plným vědomím jsem na sebe přijal zodpovědnost za to, že udělám maximum pro to, abych zabránil explozivnímu šíření viru v naší populaci, čemuž právě nyní neoddiskutovatelně čelím. S plným vědomím jsem přijal tento nelehký úkol a pozici, protože jsem stále přesvědčen, že zachraňovat lidské životy a postarat se o nemocné má svůj hluboký význam a mohu-li tomu být jakkoliv nápomocen, tak činím a jedná. S plným vědomím začátku vypuknutí epidemie jsem konzistentně nahlas a veřejně říkal, že boj s jakoukoliv epidemií je dlouhodobě trvající proces a je potřeba k jeho úspěšnému zvládnutí stanovit jasnou a promyšlenou strategii, a to od samého začátku. Ano, možná jsem nebyl v létě dostatečně důrazný a netrval jsem na opatřeních, která by nás chránila před rovnou. Možná jsem měl více apelovat na lidi, tak jako to umí. Neudělal jsem to a omlouvám se. Mým oborem je medicína a epidemiologie. Nejsem ve chybě. A teď to nejdůležitější, které tu doposud nezaznělo, nebo si jej mnozí neuvědomili. Skrotit jakoukoliv epidemii